napříč dimenzemi času a prostoru. Pomocí technologií přesahujících naše chápání. Mohli by nás sledovat? Mohli by čekat? Mohli by už být tady? Co to sakra je? Zmocnil se mě hrozný strach. Záhady mimozemšťanů. Okres Bucks, Pensylvánie. Od přelidněné Filadelfie je to odtud, co by kamenem dohodil. Přistěhovala jsem se sem před 6 lety, je mi 52 a 32 let jsem vdaná. Mám 2 děti. Okres Bucks je nádherný. Jen ticho a klid tu však Denise Martrová nenašla. Stalo se to v dubnu 2008. Byla hluboká noc, někdy kolem 1 hodiny. Náš pes Alex, malý Yorkshire, chodí spát s námi. Seděl na posteli a vrčel. Vrčení je u něj dost neobvyklé. Alexi, co se děje, zlato, co je? Nechtěl si lehnout, nepřestával. Dokonce začal cenit zuby. Nakonec jsem došla k závěru, že něco musí být v nepořádku. Půjdu se podívat, dobře? Zůstaň tady. Byla jsem nervózní, že žijeme v bytě v prvním patře. Dřív jsme bydleli ve třetím. Všude jsem se dívala a snažila se zjistit, co slyší, co se děje. Myslela jsem si, že se k nám někdo vloupal. Napadlo mě, že když už jsem zhůru, půjdu se podívat i dozadu a ujistím se, že tam z lesa nepřišlo nějaké zvíře. Možná jelen. Všimla jsem si jasného světla na obloze. Připomínala světlomety auta. Musela jsem počkat, až se pohnou, abych je opravdu dobře viděla. Nejdřív jsem viděla jen kulatý tvar. Moji rodiče pracují s letadly, takže jsem věděla, že to není ani letadlo, ani vrtulník. Ani se to jako letadlo nepohybovalo. Přemísťovalo se to z jednoho bodu do druhého a tam se to vždy zastavilo. Podle pohybu jsem měla pocit, jako by ta věc oblast zkoumala a něco hledala. Zmocnil se mě hrozný strach. Nevěděla jsem, co se stane. Bála jsem se. Honem! Co je? Stáhla jsem tady a támhle se objevila ta světla. Ta věc támhle na obloze. Nevím. Už je nevidím. Ale bylo to obrovské a to světlo... Co jsi viděla? Moje srdce... Bylo to velikánské. Bože.
Co to je? Vidíš? Mělo to tvar čočky. Je to obrovské. Mělo to oblé okraje. A pak tam byl ten útvar ve tvaru bumerangu, který vypadal jako nárazník auta připevněný k té oblé části. Nemělo to žádná křídla, žádné vrtule, nevydávalo to žádný zvuk, bylo to naprosto neslyšné. Nezanechalo to za sebou žádnou stopu, žádný zvuk. V mžiku to zmizelo. Co to bylo? V životě jsem nic takového neviděla. Viděl jsi to? Ano, je to šílené. Nikomu o tom neříkej. Pojďme si lehnout, probereme to ráno, promluvíme si o tom ráno. Nemám to říkat? Budeš za blázna. A co mám dělat? Jdeme spát. Nechoď, Dene. Nejspíš to tam pořád je. Pojďme si lehnout. Dene! Můj manžel Dan se bál, že se mi lidé vysmějí. Ale já jsem si byla jistá a cítila jsem naléhavou potřebu říct, co jsem viděla. Příští den ráno Denis kontaktovala redaktora místních novin. Nevím, co mě to posedlo, že jsem zavolala do novin, protože obvykle takové věci nedělám. Řekla jsem mu o tom incidentu a on mi poradil, ať kontaktuji MUFON. Mutual UFO Network, neboli MUFON, je mezinárodní organizace, která zkoumá výskyt UFO po celém světě. V Pensylvánii dostáváme k prověření přibližně jeden případ denně. Z těchto případů můžeme zhruba 80% eliminovat jako identifikované létající předměty. Vždycky jsem skeptický, protože mnoho lidí chce věřit. Jenže existuje rozdíl mezi dobrým případem s důkazy a pouhou touhou, aby případ byl skutečný. Tímto případem jsem se zabýval spolu s Bobem Gardnerem, hlavním vyšetřovatelem pro Pensylvánii. Denis na mě udělala dojem tím, že chtěla svůj příběh vyprávět. Myslela jsem, že tu někdo je, tak jsem vyšla ven. Bob následující den přijel, aby mě vyslechl. Stála jsem tady, bylo to obrovské a vznášelo se to na obloze. Byla to žena středního věku, profesionálka, působila velmi důvěryhodně, mluvila v naprostém souladu s tím, co nahlásila. Ta světla byla fascinující, cítila jsem, že mi věří, že říkám pravdu. Skoro jako by tančila, měla jsem strach. Svítila přímo na dvůr? Ano. Nejprve vyloučíme vše, co by mohlo být lidského původu nebo případné přírodní jevy. Zářila velmi intenzivně. Neviděl jsem žádná světla ani nic jiného, co by mohlo být považováno za UFO. Měl jsem představu, jak tou dobou vypadal měsíc a věděl jsem, že tento být nemohl. Povězte mi víc o těch světlech, ozařovala celou oblast, nebo to byly spíš světelné kužely? Ozářila celý trávník. Co mohla Denis vidět nad svým dvorem? Musíme prověřit mimo jiné i to, zda se nejednalo o naše letadlo, o stroj ve vlastnictví armády. Procházela jsem si v duchu letadla, která jsem znala, protože jsem v dětství trávila spoustu času s tátou na letišti. Nedaleko leží letecká základna Walgrove. Myslela jsem si, že to možná pocházelo odtamtud. Doktor Scott Miller sleduje vývoj přísně tajných leteckých technologií známých jako černé projekty. V takzvaném černém světě dochází k neuvěřitelnému technologickému pokroku. Odhaduje se, že roční rozpočet letectva na vývoj tajných letounů přesahuje 10 miliard dolarů. Ministerstvo obrany a různé úřady s tím nedělají žádné caviky. Chtějí pokračovat ve vývoji letounů typu stealth. Chtějí kompletně přejít z akustického rozsahu na elektromagnetický prostřednictvím viditelného režimu. A pokud by to bylo možné, nejvyšším cílem by byl zcela neviditelný letoun. Výsledkem bude stroj, který zcela postrádá tradiční vzhled a který by na pohled vypadal velmi zvláštně. Ale létající předmět, který viděla Denis, byl naprosto nehlučný. Nic se nemůže pohybovat absolutně tiše.
Neexistuje způsob, jak vyrobit něco dokonale tichého, aby nevznikal žádný hluk, muselo by to být něco stoprocentně odhlučněného. Během několika dní od Denisy na pozorování obdržel MUFON hlášení od dalších místních obyvatel. Přicházely telefonáty, že lidé viděli něco na obloze. Najednou jsme měli 15 případů denně, jsem poměrně skeptický, ale tentokrát bylo těch hlášení opravdu mnoho. Jedno z těchto oznámení se až děsivě podobalo tomu, co viděla Denis. Musíte věřit, že nad tou oblastí skutečně něco přeletělo. Hady mimozemšťanů. Denis Martrová z okresu Bucks v Pensylvánii věří, že viděla zvláštní předmět, který se vznášel nad její zahradou. Nikomu o tom neříkej, promluvíme si o tom ráno. Navzdory přání svého manžela Denis kontaktovala organizaci MUFON, jen aby zjistila, že to, co popsala, nelze nijak vysvětlit. Bylo to přímo tam. Bylo to obrovské. Vznášelo se to. Chvíli jsem přemýšlela, jestli se to opravdu stalo. Byla jsem přesvědčená, že si lidé budou myslet, že jsem cvok. Poté pouhých 10 dní po Denisině pozorování obdržel MUFON telefonát od dalšího obyvatele okresu Bucks. Získali jsme spolehlivého svědka. Byl jim Cliff Taylor. Spal, když kolem 4:00 ranní začal jeho pes štěkat a probudil ho. Uviděl velký předmět, který se přibližoval k jeho domu. Pohyboval se zcela neslyšně, takže letadlo to být nemohlo. Když se zableskl, rozpoznal detaily. V horní části uviděl různé strukturní prvky a okna po stranách. Cliffův příběh mě velmi potěšil, protože potvrdil, že se skutečně něco stalo. Událost dosvědčili svědci, kteří viděli stejný předmět v téže oblasti. Přicházela stále další svědectví a tak mě napadlo, že by bylo vhodné kontaktovat mezinárodní letiště ve Filadelfii a zjistit, zda se něco neobjevilo na radarech. A skutečně. Našli objekt, který odpovídal datu a časovému rámci pozorování Cliffa Taylora. Nebyl vybavený transpondérem. Transpondér se vyžaduje u všech letadel, která se pohybují v této oblasti. Ale protože tento předmět transpondér neměl, nemohl být zařazen nikam jinam než mezi neidentifikované létající předměty. Pocházel však předmět odjinud než ze Země? Vždycky bývám nejprve skeptický, dokud nevidím dostatek důkazů a dokud neabsolvujeme všechny potřebné kroky, které vedou k zahájení vyšetřování. O 2 týdny později se výpovědi očitých svědků nadále kupily. Alex zase uprostřed noci vrčel a cenil zuby. Pomyslela jsem si, pane bože, přece není možné, aby se to vrátilo. Viděla jsem spoustu světel a na tom létajícím předmětu dokonce i malá okénka. Vzpomínám si, že jsem zoufale chtěla opatřit důkaz, abych doložila, co jsem viděla. Obvykle mívám u zadních dveří fotoaparát. Snažila jsem se tu věc co nejlépe zachytit. Pořád jsem ji zaměřovala a fotila v naději, že z toho něco bude. Fotoaparát se ale choval podivně. Měla jsem pocit, že ta věc ví, že ji sleduju. Knowing that I'm watching it,
Vypadalo to, jako by oblast zkoumala a něco hledala. Zaměřovala světla na stromy na různých místech v okolí naší zahrady. Začala jsem se bát o svoji bezpečnost. Možná to chtělo mě. Nemohla jsem se hnout. Cítila jsem se jako ochromená. Abych řekla pravdu, vůbec nevím, jak dlouho jsem tam byla. Modlila jsem se k Bohu, ať je to naposledy, co tu věc vidím, protože víckrát bych to už nezvládla. Kontaktovala jsem Boba Gardnera a vyhrkla: Bobe, nebudete tomu věřit, ale stalo se to znovu. Měla fotografie toho předmětu, což je vzácné. Uvidíme, co z toho vzejde. Lidé si často na zdokumentování toho, co vidí, nevzpomenou, spíš to chtějí pozorovat. Nevyfotila jsem nic zázračného. Na některých fotkách byly jen barevné čáry. Ale jeden snímek zachytil něco víc. Tady. Vidíte to? Ohromilo mě to. Viděl jsem řadu světel ve tvaru bumerangu. Bylo vidět, že lemují nějaký fyzický předmět. Rozhodně se nemohlo jednat o shluk hvězd, měsíc nebo něco, co bylo tímto způsobem uspořádané. To dalo našemu snažení ještě větší váhu. Opravdu jsme po něčem šli. Mohlo to skutečně být UFO. Znepokojovalo mě to. Když něco vidíte a nedokážete to identifikovat, mozek vám pracuje na plné obrátky. Nemohla jsem pak spát. Vypadalo to, jako by byli na nějaké misi a chtěli něco získat, ale nevěděla jsem co. Bizarní zážitky však pro Denis ani zdaleka neskončily. Tentokrát se to ještě víc přiblížilo k našemu domu. Viděla jsem to jako za bílého dne. Vznášelo se to nad stromem přímo nad naším oknem do ložnice. Nemohlo to být blíž, leda, že by to přistálo na naší střeše. Nedokázala jsem to spustit z očí. Měla jsem strašný strach. Jakoby můj život byl v ohrožení. Najednou se z té věci uvolnila záplava třpytek, které zahalily dva stromy. Třpytily se jako vánoční světélka. Zavřela jsem oči a znovu je otevřela. Říkala jsem si: Pane Bože, zdá se mi to? Rozhostilo se naprosté ticho a já jsem měla pocit, jako by to promlouvalo k mému vědomí. Ta slova si pamatuju, jako by to bylo včera.
Neboj se, neublížím ti. Zmizelo to stejně rychle, jako se to objevilo. V hloubi duše jsem věděla, že to bylo UFO. Když se to stalo, pochopila jsem, že musíme věřit na mimozemšťany, leda, že by se ty lodě řídily sami. Pokud to, co Dennis viděla, byla mimozemská kosmická loď, odkud pocházela? Je život mimo Zemi možný? Doktor Daniel Batchelder se zabývá hledáním planet za hranicemi naší sluneční soustavy, na kterých by mohl existovat život. Jediný život, který jsme ve vesmíru našli, se samozřejmě vyskytuje na Zemi, což je planeta. Pokud tedy hledáme důkazy života mimo Zemi, domníváme se, že se bude nacházet na planetě. Počet planet, které nacházíme za hranicemi naší sluneční soustavy, se každým dnem zvyšuje a tím se zvyšuje i šance na existenci života někde ve vesmíru. Mohla by ale mimozemská kosmická loď urazit ohromnou vzdálenost z daleké planety na Denisin dvorek? Vyslat předmět na takovou vzdálenost je v zásadě otázkou pohonu. Víme, co je zapotřebí k mezihvězdnému cestování. Naše současné technologie však vyžadují ještě určitá vylepšení. V průběhu několika příštích staletí budeme sami schopni navštěvovat jiné planety. Myšlenka, že existují nějaké jiné bytosti, které dosáhly vyššího stupně vývoje než my, nebo mají lepší technologie a navštěvují naši Zemi, tedy není něčím, co bychom mohli okamžitě vyloučit. Následující den byl těžký. Přemýšlela jsem, kdo tomu příběhu uvěří. Osmého července mi Dennis zavolala a řekla, Bobe, ta věc se vrátila. Tentokrát tam byla asi 40 minut a k zemi se z ní uvolnil proud, který se celý třpytil. Podíval jsem se, jestli evidujeme nějaké jiné případy, kdyby z létajících předmětů padal nějaký kovový materiál, ale nic jsem nenašel. Můj ptačí zob se rozzářil. Vypadalo to jako sprška stříbrných vloček. Bylo to neuvěřitelné. Přemýšlel jsem, jestli se to skutečně stalo, nebo jen svoji výpověď přikrášluje, aby byla dramatičtější. Bylo to neuvěřitelné. Podívám se na to zblízka. Fyzicky jsem na stromě nic výjimečného neviděl. Na pohled se nedalo poznat, zda na něj skutečně něco působilo. Je to zvláštní, Dennis, ale opravdu tu nic nevidím. Nejsou tu žádné důkazy. V tu chvíli jsem byl trochu rozladěný. Opravdu si to Dennis vymýšlí? Dobrá. Byl jsem skeptický, abych řekl pravdu tomu, že na její stromy padaly nějaké kovové částečky, jsem tehdy nevěřil. Dennis se stala terčem ještě prudších reakcí, když se jejími pozorováními začala zabývat média. Lidé se mi vysmívali. Chodili k manželovi do práce s hlavou zabalenou v alobalu a říkali, že jsou z Marsu. A dětem bylo kvůli mě trapně, což mi i sami řekli. Zraňovalo mě to. Přísahala jsem, že o tom nebudu už nikdy mluvit. Nemělo to smysl. Nedosáhla jsem ničeho jiného, než že se celá moje rodina, včetně mě, trápila. Její poslední zkušenost však měla vzbudit překvapivou reakci. Dostala jsem e-mail od jednoho člověka z Floridy, kterému se prý stalo něco, co ho vyděsilo k smrti. Záhady mimozemšťanů.
Poté, co Denis Martrová viděla už po třetí nad svým dvorem zvláštní létající předmět, se její neobvyklý zážitek změnil ze surrealistického v naprosto bizarní. Média si z místní komunity utahovala a tak se Denis snažila na incidenty zapomenout, dokud nedostala e-mail líčící nevysvětlitelnou událost, k níž došlo před 17 lety. I po 17 letech si stále živě vybavují vše, co se tehdy stalo. Jmenuji se Jared Lee. Jsem absolventem Floridské univerzity a pracuji jako letecký inženýr. Když mi bylo 13, žil jsem v Havaně na Floridě. Oba moji rodiče pracovali pro stát Florida. Bydleli jsme v řídce obydlené oblasti. Ten den jsme vyrazili do města Tallahassee, abychom si koupili pizzu. Prosinec 1991. Domů jsme se vrátili kolem 10. Vidíte to? Co je? Co se děje? Zpoza stromů se vynořila světla. Vypadalo to, jako by zkoumala povrch lesa a něco hledala. Mysleli jsme si, že to jsou lovci, kteří hledají jeleny. Někdo ale podotkl, jak by ta světla dostali na vrchol stromů, které sahaly do výšky 20 metrů. Když jste tak vysoko, jelena přece nechytíte, tak vysoko navíc ani nevyšplháte. Táta měl ve tváři velmi ustaraný výraz. Co se to děje? Co to může být? Zlato? Poprvé v životě jsem viděl, že má strach. Pojďme se vrátit do domu, pojďme. Najednou se vlevo objevila velká rudá světelná koule, která měla v průměru nejméně 1,5 metru. Napravo se pak vynořila další, modrozeleně zbarvená koule a stoupala k té první. Pak obě světelné koule zmizely a asi vteřinu nebo dvě byla úplná tma. Musíme dovnitř, zlato. A pak se objevil obří světelný paprsek v podobě třpitivého zlatobílého světla, který ozářil podloží lesa. Celý les se rozsvítil. V celém lese zářily třpitivé částice. Nechápu. Co to je? V místě úplně nahoře, odkud světlo vycházelo, bylo vidět celou loď. Byla neskutečně velká. Co to sakra je? Celé to trvalo asi 10 až 15 minut. Pro boha! Neslyšeli jsme žádný zvuk. Ani se to nepohnulo. Vypnulo se to. A bylo to pryč. Jste v pořádku? Co to kruci bylo? Byla to nejúžasnější věc, jakou jsem v životě viděl. Před 17 lety jsem viděl třpitivé světlo. Impulzem ke kontaktování Denis bylo to, jak světlo popsala. Nikdy jsem se nesetkal s tím, aby nějaký svědek podobné události popsal světlo tak podrobně a použil přitom přirovnání ke třpitivým částicím. Byla jsem nadšená, když jsem zjistila, že někdo potvrdil můj příběh. Můj popis ho utvrdil v tom, že jsme viděli totéž. Viděli Denis a Jared stejný přírodní elektrický jev? Doktor Joseph Dwyer, profesor fyziky a vesmírných věd, se specializuje na výzkum blesků.
O existenci kulových blesků víme už řadu staletí. Lidé je popisují jako koule o velikosti softballového míčku, které se pohybují ve vodorovném směru, jsou vidět několik vteřin a září jasně asi jako 60-wattová žárovka. Jejich zář nemusí být nutně bílá, bývá i barevná. Někteří lidé dokonce hovořili o tom, že se z kulového blesku jiskřilo. V souvislosti s kulovými blesky existuje řada teorií. Mohlo by se jednat o nějaký druh chemické reakce, kdy něco hoří a zároveň se vznáší. Mohlo by to být něco elektrického, nějaká plazma nebo zahřátá plynová koule. Vysvětluje kulový blesk jasná světla, která viděl Jared se svými rodiči? O kulových blescích je známo, že dělají množství velmi nezvyklých věcí. Vnikají do lidských obydlí, procházejí okny. Mnoho výpovědí hovoří o tom, že se pohybují horizontálně, ale mohli by se také pohybovat nahoru a dolů. Je vyloučeno, abychom si s rodiči to, co jsme viděli před lety, spletli s kulovým bleskem. Jestliže kulový blesk neodpovídá vznášejícímu se předmětu a třpitivým částicím, kterých se Jared a Dennis stali svědky, mohl světla vyvolat nějaký vzácný klimatický jev? Eliášův oheň je elektrický výboj, který se projevuje světelkováním v elektricky nabité atmosféře. Když během bouřky dochází v atmosféře k elektrické činnosti, působí na lodě, letadla i vše ostatní, co dokáže vyprodukovat elektrické pole nebo potřebuje elektrický náboj. Výsledkem je fialovo-modrá záře, která sice není horká, ale dokáže vyzařovat světlo, které může obklopovat například letadlo. Této záři se říká Eliášův oheň. Viděl tedy Jared jen Eliášův oheň na letadle, které v bouři prolétalo kolem? Byl jsem vyslán pracovně do Uzbekistánu. Na dechtovém makadamu jsem tam po večerech dálce vídal zvláštní světlo. Jednalo se o jakýsi druh Eliášova ohně. Ale chápu, že někdo, kdo nezažil to, co já, může něco z jiného světa mylně identifikovat jako Eliášův oheň. Tomu, co jsme viděli my, se to ale nepodobá. Eliášův oheň to nebyl, ani vzdáleně. Takové vysvětlení je k smíchu. Když se vyšetřovatelé z MUFONu dozvěděli o Jaredově pozorování, znovu otevřeli Denisin případ. Měli jsme svědka zvenčí, který Dennis neznal a kontaktoval ji s tím, že viděl totéž, co ona. Případ tím získal na důvěryhodnosti. Nebyl to jen jednorázový jev. A také to otevřelo jednu vzrušující možnost. Blízké setkání druhého druhu je situace, kdy na místě zůstanou důkazy. Kdy vidíte létající předmět, který za sebou zanechá reziduum nebo nějaké stopy. Na základě Jaredovy výpovědi se vyšetřovatel MUFONu Bob Gardner zaměřil na stromy na Denisině dvorku. Podívejte. Listy vykazovaly známky pokročilého stárnutí, přestože byl teprve červenec. Vypadaly tak, jak by měly vypadat až v říjnu. Něco způsobilo jejich předčasné stárnutí, proto jsem jich pár odebral jako důkazní materiál a chystal jsem se je poslat do laboratoře. Přistupoval jsem k tomu jako k místu činu. Kladl jsem důraz na to, abych vzorky odebral v rukavicích. Odebral jsem vzorky z ptačího zobu, který byl zasažený, a také z půdy. A pak ještě z javoru a z půdy. Pak v naší ulici našel stromy podobné těm, co rostly u nás na zahradě, a i z nich odebral vzorky. Na základě kontrolního vzorku v laboratoři zjistí výchozí hodnoty typické pro danou oblast. Hned jsem vše umístil do sáčků, aby nedošlo ke kontaminaci. Dennis ve svém popisu uvedla, že třpitivé částečky se vznášely a pluly vzduchem. Napadlo mě, že se mohlo jednat o nějaké senzory nebo nějaký druh experimentu. Možná mezi stromy spustili nějakou sondu, aby odebrala vzorky a pak je, ať byl účel jakýkoliv, zase vytáhli zpět do lodi. Doufal jsem, že když odešlu vzorky do laboratoře, testy přinesou nějaké odpovědi. Na Floridě o 1600 kilometrů dál se Jared Lee snažil identifikovat létající předmět, který spatřil před 17 lety.
Byl jsem přesvědčený, že se jednalo o zařízení naší armády, které se dostalo mimo trasu. Havana leží v severozápadní části Floridy, kde se nachází mnoho velkých vojenských základen, které se speciálně zaměřují na letectví. Pozorování vojenských letadel nebylo v této oblasti ničím výjimečným. Hodně času jsem trávil v knihovně, přečetl jsem každou dostupnou knihu o letadlech, vesmírných lodích, raketách a experimentálních létajících strojích, ale neobjevil jsem žádnou technologii, která by umožňovala, aby se předmět takových rozměrů dokázal vznášet na místě. Na Pompano Beach na Floridě máme základnu aerostatů. Je možné, že to, co jsme viděli, byl aerostat? Létající prostředky, které byly spatřeny a spojovány s neidentifikovanými létajícími předměty, jsou pravděpodobně kombinací letadla a tradičního aerostatu. Jde zřejmě o hybrid. Tyto létající předměty mají buď deltovitý tvar, nebo tvar křídla. Loď tohoto typu by snadno mohla být vnímána jako zcela nehybná nebo pohybující se extrémně pomalu. Pohonné systémy, které byste v tomto případě potřebovali, by byly navíc schopné vyvinout velmi vysokou rychlost. Avšak tato pokročilá letecká technologie se začala rozvíjet teprve nedávno. Pochopil jsem, že to, co jsem viděl, nemohlo být chování aerostatu. Během svých studií na Floridské univerzitě Jared zkoumal další možná vysvětlení. Jeden z našich profesorů se zabýval výzkumem bezkřídlého elektromagnetického vzdušného prostředku. Jednalo se o nejmodernější typ pohonu, který by znamenal revoluci v leteckém průmyslu. Proto jsem ho vyhledal a požádal ho, zda bych se mohl stát členem jeho týmu. Měl jsem pocit, že by mohla existovat souvislost mezi jeho prací a létajícím předmětem, který jsem viděl na počátku 90. let. Při práci s doktorem Royem jsem ale pochopil, že se mýlím. Člověk nedokáže vyrobit nic, co by se podobalo tomu, co jsem tehdy v noci viděl. Předmět, který jsme tu noc pozorovali, nebyl zkonstruován lidmi na této planetě. Pocházel odjinud. Dennis byla jediná, koho jsem znal, kdo viděl něco podobného jako já. Cítila jsem, že nás to spojuje. Měli jsme velkou radost, že si můžeme popovídat s někým, kdo viděl totéž, co my. Pochopil, že není blázen a já jsem to vnímala stejně. Podnítilo mě to v tom, abych začal znovu hledat odpověď. Když jsem se dozvěděl, že případ vyšetřuje MUFON a že byly odebrány vzorky ze zasažených stromů, vzbudilo to ve mně touhu vrátit se na místo, kde jsme před lety viděli totéž a prozkoumat to tam. Postižené stromy vůbec nerostly jako ostatní stromy v oblasti. Byl tam skoro dokonalý kruh stromů, které ze vzduchu vypadaly vybledle a v porovnání s ostatními stromy v okolí měly úplně jinou, nezdravou barvu. Mohly být třpitivé částečky, které Jared viděl, odpovědné i za poškození listů, které vyšetřovatelé MUFONu odebrali na Denisině dvorku? Mohla by věda přinést odpověď? S mými stromy se stalo něco neuvěřitelného. Záhady mimozemšťanů. V okrese Bucks v Pensylvánii Denis Martrová v létě 2008 s úžasem sledovala záhadný předmět, z něhož se uvolnily proudy třpitivých částic, které obklopily stromy na její zahradě. S mými stromy se stalo něco neuvěřitelného. Vyšetřovatel MUFONu v rámci hledání důkazů blízkého setkání poslal do laboratoře listy zasažených stromů.
Hmotné důkazy hrají důležitou roli ve všech případech, kterými se zabýváme. Čím víc se nám jich podaří shromáždit, tím lepší úsudek si můžeme o případu udělat. Byl jsem zvědavý, co se při rozboru vzorků listů zjistí. Zůstaly na listech nějaké chemické látky, nějaké pozůstatky? Phyllis Badingerová se v rámci analytické chemie specializuje na identifikaci neznámých molekulárních látek. Zaměřuji se především na infračervenou spektroskopii. Podíváme se na látku pod infračerveným světlem a zkoumáme molekulární vibrace, které mají při kontaktu s infračerveným světlem různé frekvence. Výsledné spektrum je v případě každé molekuly unikátní. Je to podobné jako DNA, která je jedinečná pro každého člověka. Ve vzorcích listů a půdy jsem hledala cokoliv neobvyklého, co by tam nemělo být. Nic jsem ale neobjevila. Když se na molekulární úrovni nic neprokázalo, Phyllis zvolila jiný přístup. Poslala jsem vzorky do laboratoře na rozbor prvků. Pro tuto metodu se používá zkratka ICP, což znamená indukčně vázaná plazma. A je to velmi dobrá technika pro identifikaci prvků. U listů ptačího zobu byly zvýšené hodnoty boru, což jsme u kontrolního vzorku nepozorovali. Bor je pátým prvkem periodické tabulky. V půdě jsme zvýšené množství boru neodhalili, takže neexistuje žádné vysvětlení, odkud mohl pocházet. Strom, který nebyl zasažený, nic takového na listech neměl. Můj strom jednoznačně ozářilo něco z toho létajícího stroje. Bor se hojně využívá v leteckém průmyslu. Přidává se také do hnojiv a podobných věcí, takže sám o sobě není nijak výjimečný, ale množství, v jakém se vyskytoval na listech toho stromu, je velmi neobvyklé. Vzorky také ukázaly zvýšené množství hořčíku. Narazil jsem na seznam prvků, které se opakují. Obsahoval výčet chemických prvků, s nimiž se setkáváme při vyšetřování případů UFO. A jaké prvky myslíte, že jsem mezi nimi objevil? Bor a hořčík. Podívám se na to zblízka. Bor a hořčík se na stromech na našich zahradách běžně nevyskytují. Jsou to ale prvky, které nacházíme, když někdo popíše setkání druhého druhu, kdy se něco z neidentifikovaného předmětu dotkne půdy nebo listů. Rozbor dokázal, že k něčemu opravdu došlo. Na mém stromě se bez jakýchkoliv pochyb našel bor a hořčík, které se tam nedostaly jen tak. Výsledky laboratorních testů mě utvrdily v tom, že v tomto případě skutečně došlo k mimozemskému kontaktu. A ano, to, co Dennis viděla, byla mimozemská loď. Naše vnímání vědy je dobré jen do chvíle, než dojde k průlomu. Možná zjišťujeme, že život je mnohem hojnější, než jsme si kdy dokázali představit. Od toho zážitku si říkám, že možné je všechno. Hodně lidí hovoří o věcech, které viděli. Teď už se jich nebudu stranit, ale budu jim naopak naslouchat. Všechno se změnilo.